Hezky zůstaň. Hezky zůstaň, Čárniku. Takhle je hodnej. Takhle je hodnej, tak na, tady máš. Dobrý den, přátelé. Je 5. července 2023. A prosím vás pěkně, úplně skutečně jenom na kratěhučko, protože vlastně teď se rozběhla na mém kanále ta minisérie z exotické zahrady Přibice. Takže vlastně, já nevím, někdy v neděli nebo kdy, tak tam byl jenom takový malinký kousek toho videa, půl bylo z mýho a půl jako od kluku od té skalky jejich před jejich domem. A takže vlastně celý jejich teďka první video bylo teďka vlastně včera, myslím, vydaný. A já jsem dostal asi od dvou nebo od třech lidí, jsem dostal zprávy, proč tam nedám to video v kuse jako. Jo, protože jsem někde říkal, že tam určitě bude hodinový materiál, dvouhodinový jako, jo, tak jako skutečně tam přeci nebudu dávat celý video v kuse, na to by nikdo ani nekoukal, to nevím, jestli ten člověk, co mi to napsal, jestli sleduje sociální sítě, protože opravdu to tam celý nebudu dávat, jako, jo, tak to jsem jenom chtěl kvůli tomu říct, že budou tam všechny videa, jo, ale postupně se tam budou průběžně dávat, prostě, jo, po nějakých těch 5, 6, 7 minutách, nevím, 8 prostě, ale rozhodně ne přeci celý, jako, jo. A jinak jste se mě ptali ještě tam, jak mají kluci otevřeno, takže normálně tyhle ty dva svátky mají otevřeno jako normální pracovní den až do 5 do odpoledne. Jo, takže klidně i tip prostě jakoby na výlet. Jako jo. Takže budou všechny videa prostě vydaný, ale postupně v nějakým horizontu. V nějakým časovém horizontu to tam prostě ty videa budu dávat. Jako jo. Jinak děkujeme za shlédnutí a skutečně je tam na co koukat a vyražte. Jo. A my jdeme teďka tady něco pracovat si, protože konečně teďka volno teda. Ale myslím, jestli nám nezačne do toho pršet dneska, ale ono teda je potřeba. Tady je zrovna ta filifera od kluku, jako co jsem tam na ní koukal, na ní jsem strašně rád, protože ta filifora ta je úplně bombová. Jako. Jo, ta se mě teda moc líbí. Tak jo, přátelé, to by bylo jenom takhle nakrátko. Takže budou všechny videa prostě, určitě, ale postupně tam prostě budeme dávat. Jako, jo. Určitě tam nedáme prostě naraz. Jo. Takže přátelé, tímto zdravím všechny palmiáře, zdravím všechny palmiářky, zdravím všechny milovníky exotických rostlin a zatím ahoj!